Vidíme platný start. Vidíme, že nám pracují žáci na základně, mají pospojovány spoje a mohou letět dopředu. Pravý proudař, tento Utrecht, ten už má naběhnuto proti všem. Je třeba ještě kož natočit a šup si do vody a budeme atakovat čas. A voda nám letí dopředu, si chrát za ty proudaře. A hotovo! A máme tady zlepšení času v kategorii přípravka. Máme tady čas 31,84. Vidíte, že pěkně.